Naprosto krásný den vám přejeme z výstaviště Floria. Vítáme vás na 5. ročníku celostátní prodejní výstavy pro zahrádkáře a zahradníky Floria Podzim 2013. Dneska nás toho čeká opravdu hodně, například výstava ovoce, výstava drobného zvířectva, taktéž ovocné stromky. U nás je největší zájem o švestky, hlavně na slivovicu, o větší švestky, o rezistentní. Je zájem o jabloně a taky jako rezistentní, spíš by chtěli lidi, angrešť, je to různě. V nabídce ještě máme ostružiny, maliny, jeřáby, ořechy. Jsou nadšený, jednoduše. Viděl jsem tam včelařskou výstavu, to jsem si říkal, že takového něco jsem ještě nebyl a byl jsem na celostátních. A ty, co předvedli tam zahrádkáři, to je přece i po stránce aranžmá je to nádherný a výběr toho ovoce obrovský. O co všechno z vašeho sortimentu je teď na podzim největší zájem? Určitě o tulipány a narcisy. Jak jsme je vlastně vystavovali na jaře, tak teď se je konečně můžou teda lidi nakoupit. Takže ty narcisy, tulipány, ještě se prodávají i lilie pořád. Samozřejmě hyacinty taky jako jdou, to je taky hodně takový podzimní zboží. Duże zainteresowanie są róże. Róże Gloria Dei głównie, biela, to jest nasza polska odruga, Chopin. Piękne, wielkie kwiaty ma. No i stromki, szczególnie na śliwowicu. Także švestka na śliwowicu idzie dokładnie. Já si myslím, že je to tady moc pěkné, je tady spoustu námětů pro nás zahrádkáře. Líbí se mi to tady. Jsme výrobci, český výrobci zahradního nářadí, které se používá třeba na provzdušňování trávníku. Máme tady různé rotační kypříče na půdu, máme tady takové zajímavé postřikovače, kde se dá na obyčejnou pedlahev našrubovat nástavec, kde se dají postříkat třeba růže, keře. Stále vám přejeme krásný den z výstaviště Floria. Máme tady výstavu Floria Podzim 2013. No a součástí této výstavy jsou taktéž zemědělské stroje. Stačí si vybrat. Jsme tady poprvé, jinak jsme jezdívali do Věžek a tady je to pěkné, opravdu je to pěkně udělané. Spokojené jsou velice, protože ta návštěvnost a zájem těch lidí je strašně veliký. Jo? I když nekupujou, přijdou, zeptají se, co děláme se zvířatama, jak očkujeme, jo, čím krmíme, prostě zájem je teda velký, jak říkám, a vidíte sám, že těch lidí se tady furt točí strašná spousta a kupují nejenom staří lidi, kteří vlastně mají zažity z dětství ty králíky, ale i mladí. Mladí lidi se k tomu staví velice pozitivně, kupují, zakládají chovy, prostě mají o to ty lidi zájem, vrací se. Proč jste vlastně sem přišla? No kvůli králíkům, protože jsem je pěstovala, takže se podívat, jaký jsou všelijaký odrůdy. Je to tady moc pěkné a přišel jsem si koupit samicu na chov, že králíky chováme, že, a tak jsme si přijeli koupit novou samičku. Já už vedle sebe vítám dvě dámy, mají na tričko nejlepší valašský zahradník, tak proč nejlepší valašský zahradník? Protože u nás lidé dostanou jak radu, tak dobré rostliny kvalitní českého původu. Jaké rady nejčastěji říkáte? Jak stromky nasadit, jak rostliny vypěstovat, jak je zastřihovat, prostě všechno kolem sázení. Tahle bonzaj nás zaujala tím, že nádherně kvete od jara vlastně až do pozdního léta takovými nafialovými květy. Takže jsme chtěli zkusit, jak nám tam bude k té druhé pasovat, aby té jedné nebylo tam smutno. Ten areál je tady nádherný. Ty prostory jsou krásně vlastně zelení, doplněné a výhodou je právě i to, že ten areál je zastřešený a myslím si, že tady to zázemí je mnohem lepší než ve Věžkách. Tak tohle je výstava Floria Podzim 2013. My se na vás už těšíme na akci Floria Bethlehem, která se koná od 7. do 15. prosince. V podstatě před Vánocemi vám mimochodem ukážeme největší Bethlehem v Evropě a nezapomeňte na akce Floria Jaro, Floria Léto, 38. ročník v roce 2014 a taktéž Floria Podzim, která se bude konat i v tom příštím roce 2014. Kompletní informace na Facebooku a také na www.výstavištěfloria.cz.